Vzduch je černý, plný hustého kouře, pachu krve a vlhké země. Štítová zeď se zhroutila. Vikingové se potácejí zpět, lapají po dechu, svírají si rány, které sotva cítí. Nepřítel postupuje ne v zuřivosti, ale chladným, rozvážným krokem. Čepele a sekery se lesknou a posledním zvukem před nárazem je křupání bot v blátě. Jeden severský válečník upustí zbraň a zvedne prázdné ruce v univerzálním prosbě o milost, ale žádná nebude. Jeho oči se rozšíří, když ho nepřítel srazí k zemi. Všude kolem se odehrává stejný osud. Muži se plazí, prosí, modlí se, ale každý z nich je postupně umlčen. Žádné výkupné, žádné řetězy, žádní otroci, jen mrtvoly pro vrány. Kdo byli tito nepřátelé? A proč odmítli jedinou věc? Každý válečník se bojí ztratit šanci na život. Středověké bojiště fungovalo podle nepsaných pravidel, která přesahovala kulturu a jazyk. I uprostřed chaosu, srážejících se ocelí a tříštících se štítů, převládalo určité porozumění. Hlavním z nich byla hodnota živého nepřítele oproti mrtvému. Šlechtic mohl vynést tučné výkupné. Obyčejní válečníci mohli být zotročeni. Jejich práce měla mnohem větší hodnotu než momentální uspokojení z jejich smrti. Vězni mohli být vyměněni za vaše vlastní zajaté muže. Tento praktický válečný kalkul byl v době Vikingů téměř univerzální. V celé Evropě i mimo ni. Norové sami tuto ekonomiku násilí důvěrně chápali. Jejich nájezdy na kláštery a pobřežní osady nebyly pouze oplenění ve formě zlata a stříbra. Lidský náklad, mniši, řemeslníci, ženy a děti představovali bohatství, které se dalo prodat na trzích od Dublinu po Konstantinopol. Zajímání otroků bylo pro severskou společnost tak zásadní, že se opakovaně objevuje v jejich zákonech, ságách a archeologických záznamech. Přesto však v rámci rozsáhlé severské činnosti, od Newfoundlandu po Kaspické moře, od zamrzlého severu po pobřeží Středozemního moře, Vikingové občas narazili na národy, které fungovaly podle radikálně odlišných pravidel. Byli to nepřátelé, kteří po vítězství nenechali nikoho naživu, nevyjednávali o výkupném, nebrali otroky a neposkytovali milost ani těm, kteří odhodili zbraně a prosili o slitování. Nešlo o chaotickou krvežíznivost, která někdy ovládne válečníky v zápalu boje. Taková zuřivost nakonec odezní. Ne, toto bylo něco mnohem děsivějšího. Záměrná politika vyhlazení, promyšlené rozhodnutí, že každý viking, kterého potkají, musí zemřít, bez ohledu na bohatství, postavení nebo potenciální hodnotu. Pro Severany, kteří byli zvyklí vnímat boj jako nebezpečnou, ale nakonec transakční záležitost, představovalo setkání s takovými nepřáteli nejen fyzické nebezpečí, ale i hluboký psychologický šok. To převrátilo jejich chápání základního principu války. Bojuj dobře a možná vyhraješ, bojuj špatně a možná přežiješ jako zajatec. Ságové příběhy a archeologické důkazy odhalují tyto střety v drsných detailech. Lodě se vracely s polovinou posádky, osady byly nalezeny vypálené a všichni obyvatelé povražděni. Pohřebiště vykazovala známky poprav spíše než smrti v boji. Nejednalo se pouze o porážky. Byla to vyhlazení, která nezanechala žádné přeživší, kteří by mohli vyprávět příběh. Co vedlo tyto konkrétní nepřátele k takovým extrémům? Jaké kulturní, náboženské nebo strategické imperativy je vedly k odmítnutí praktických výhod zajímání vězňů? A jak reagovali samotní vikingové, kteří byli v celé Evropě obávaní pro svou brutalitu, když čelili protivníkům, kteří překonali i jejich vlastní schopnost násilí? Severský přístup k válčení byl v zásadě pragmatický. Tyto ságy oslavují hrdinské poslední boje a slavné smrti, které vedly do Valhaly. Skutečnost v terénu byla mnohem nuancovanější. Vikingské vůdce chápali, že mrtví nepřátelé přinášejí pouze momentální výhodu, zatímco živí zajatci představují trvalou hodnotu. Archeologické nálezy z vikingských osad odhalují infrastrukturu společnosti,
která se intenzivně zabývala zajímáním otroků. V celém severském světě byly objeveny okovy, řetězy a speciální pouta. Velká obchodní centra jako Hedbe a Berka disponovala ohradami, kde bylo možné před vyplutím držet lidský náklad. Ibn Fadlan, arabský diplomat, který se v roce 922 setkal s Vikingy na řece Vulár, podrobně popsal jejich zacházení s otroky a zmínil, jak byli zajatci vystavováni a prohlíženi jako dobytek. Vikingové měli dokonce propracované systémy pro výkupné za zajatce vyššího postavení. Dočasní rukojmí mohli být zadržováni během jednání, přičemž jim byla přiřazena konkrétní hodnota na základě jejich postavení, bohatství a konexí. Tyto praktiky nebyly typické pouze pro Vikingy. Odrážely širší středověké chápání války, která byla sice brutální, ale v konečném důsledku představovala spíše prostředek k materiálnímu zisku než pouhé zabíjení. Tento praktický přístup se promítal i do jejich vlastních očekávání. Porazení severský válečníci se samozřejmě obávali smrti v boji, ale také chápali, že kapitulace je schůdnou možností, když čelí jisté porážce. Několik sák popisuje, jak Vikingové vyjednávali podmínky, když byli zahnáni do kouta a nabízeli bohatství, přísahy služby nebo informace výměnou za své životy. To vše způsobovalo, že setkání s nepřáteli, kteří neznali slitování, byla hluboce dezorientující. Představte si psychologický dopad na severské válečníky, muže vychované v kultuře, kde i ty nejzuřivější bitvy obvykle končily přeživšími na obou stranách, když si uvědomili, že jejich protivníci mají v úmyslu zabít každého z nich, bez ohledu na kapitulace, nabízené bohatství nebo prosby o milost. Ságy zaznamenávají tyto okamžiky s mrazivou jasností. V sáze Orcnainga se skupina severských nájezdníků ocitá v úzkých před místními silami na skotském pobřeží. Zpráva popisuje jejich rostoucí hrůzu, když sledují, jak jsou jejich zajatí kamarádi popravováni jeden po druhém, navzdory nabídkám značného bohatství za jejich propuštění. Autor ságy poznamenává, že Vikingové bojovali na život a na smrt v následujících střetnutích se stejnými nepřáteli, protože věděli, co je čeká, pokud padnou živí do rukou nepřítele. Tato krutá realita, nepřátelé, kteří kategoricky odmítali běžná pravidla boje, vyvolávala mezi Severany zvláštní druh hrůzy. Jedna věc bylo čelit smrti v štítové hradbě, kde vám mohly pomoci dovednosti, síla a štěstí. Zcela jiná věc bylo vědět, že ani kapitulace neznamená cestu k přežití. Na podzim roku 991 našeho letopočtu vyplula početná vikingská armáda pod vedením Olafa Tryggvasona po řece Blackwater v anglickém Essexu. Jejich cílem bylo prosperující město Maldon, ale než se tam dostali, zjistili, že jim cestu blokuje narychlo sestavená armáda anglosaských obránců pod vedením Ealdormana Bertnota. Následovala jedna z nejslavnějších bitev vikingské éry, zvěčněná v básni Bitva u Moldenu. Anglosasové byli sice výrazně v početní nevýhodě, ale díky taktické výhodě úzké hráze zpočátku zabránili Vikingům dosáhnout pevniny. V okamžiku, který báseň nazývá přehnanou pýchou nebo arogancí, Bertnot dovolil Vikingům překročit hráz a seřadit se do bojové formace. Boj byl zuřivý a Bertnot sám byl zabit v rané fázi bitvy. Co činí tento střet v našem kontextu pozoruhodným, je to, co se stalo poté. Podle básně i pozdějších historických záznamů, značná část anglosaské milice uprchla z bojiště po smrti svého vůdce. Ti, kteří zůstali, však učinili rozhodnutí, které šokovalo severské válečníky. Nebudou ustupovat ani se vzdávat. Báseň popisuje, jak Bertwald, starý služebník, povzbudil zbývající Anglosasy slovy, která se stala slavnými. Čím více slábne naše síla, tím tvrdší musí být naše srdce a tím větší naše odvaha. Následovala záměrná poslední bitva, ve které Anglosasové bojovali na život a na smrt
přestože jim byla nabídnuta možnost kapitulace. Ještě významnější je, že když se Vikingové pokusili vyjednat vydání těl svých padlých, což bylo pro Severany důležité z náboženského hlediska, zbývající Anglosasové to odmítli. Nejenže zabili každého Vikinga, na kterého dosáhli, ale také odepřeli právo na řádný pohřeb těm, kteří již byli mrtví, což bylo v severském pohledu na svět hlubokou duchovní urážkou. Archeologické nálezy z lokality Malden naznačují, že se nejednalo o poetickou nadsázku. Vykopávky odhalily hromadné hroby obsahující těla, která vykazují známky jak bojových zranění, tak popravčích ran, které byly obvykle zasazovány již zraněným nebo se vzdávajícím mužům. Analýza těchto ostatků naznačuje, že někteří Vikingové byli zabiti, když klečeli, pravděpodobně při pokusu o kapitulaci. Co vedlo k této pro Anglosasy netypické brutalitě? Historický kontext poskytuje některé odpovědi. Do roku 991 zažila Anglie více než 2 století vikingských nájezdů. Kláštery byly vypleněny, města vypálena a nespočet nevinných lidí zotročeno. Anglosaská kronika zaznamenává desítky let křivd s obzvláštní hořkostí vůči Olafovi Trixonovi, který měl pověst mimořádné krutosti při předchozích nájezdech. Malden představuje případ, kdy kulturní paměť a nahromaděné křivdy převážily nad běžnými pragmatickými úvahami o válčení. Zbývající Anglosasové již nebojovali za vítězství. Bojovali za pomstu. A v pomstě není místo pro milosrdenství. Pro Vikingy, kteří přežili Malden, představovala bitva hluboký psychologický šok. Setkali se s nepřítelem, který i přes porážku odmítl následovat očekávané scénáře středověkého boje. Nešlo jen o vojenskou porážku. Byl to pohled na zcela jiný druh války, ve které byla smrt jediným výsledkem, bez ohledu na kapitulaci. Kdybyste věděli, že kapitulace znamená jistou smrt, bojovali byste dál, nebo byste utekli ještě před začátkem bitvy. Zatímco reakce Anglosasů v Maldenu může být považována za výjimečný moment, vzniklý za mimořádných okolností, setkání Vikingů s národy východního Pobaltí představovalo něco mnohem systematičtějšího. Zde, po generace kontaktů, se Norové neustále setkávali s nepřáteli, kteří odmítali samotný koncept zajímání vězňů. Estonské kmeny obývající území dnešního Estonska a části severního Lotyšska si mezi norskými obchodníky a nájezdníky vybudovali obzvláště děsivou pověst. Archeologické nálezy z 9. až 11. století odhalují vzorec násilí, který přesahoval běžné boje. Na místech jako Salme na estonském ostrově Saramaja odkryli vykopávky 2 lodní pohřebiště, obsahující ostatky 41 válečníků, kteří byli podle svých zbraní a osobních věcí identifikováni jako Norové. Analýza jejich zranění naznačuje, že byli zabiti při koordinovaném útoku, přičemž mnoho z nich vykazovalo známky popravčích ran, spíše než zranění z boje. Co činí nález v Salme obzvláště výmluvným, je absence určitých očekávaných prvků. Nebyly nalezeny žádné známky toho, že by lodě byly vypleněny. Cenné zbraně zůstaly u mrtvých. To naznačuje, že primární motivací nebyl materiální zisk, ale likvidace samotných Vikingů. Archeologické důkazy se dokonale shodují s písemnými záznamy ze zdrojů, jako je Adam z Brém, který popisoval Estonce jako národ, který dokonale nenáviděl křesťany i Vikingy. Tento vzorec přesahoval jednotlivé incidenty. Sága Ynglinga popisuje, jak estonské kmeny systematicky ničily vikingské lodě a zabíjeli celé posádky, často rituálním způsobem, který naznačoval duchovní i vojenské motivy. Jedna zpráva popisuje, jak byli zajatí Vikingové obětováni místním božstvům a jejich krev byla použita k očištění oblastí, které Norové dříve navštívili. Podobné praktiky se objevovaly i u jiných baltských národů. Kuronci ze současné západní Lotyšska a Litvy
se staly tak obávanými, že severní Sarasové výslovně varovali před plavbou příliš blízko jejich břehů. Archeologické nálezy z kyjonských území ukazují obranné stavby, které byly speciálně navrženy k tomu, aby útočící skupiny polapily a zničily, nikoli pouze odrazily. Co byste dělali vy? Postavit se a bojovat, nebo riskovat na otevřeném moři? Ze všech protivníků, se kterými se Norové setkali, snad žádný nevyvinul tak systematický přístup k ničení Vikingů jako venské národy z jižního pobřeží Baltského moře. Co vedlo tyto baltské národy k takovým extrémům? K vytvoření této mentality, žádní zajatci, přispělo několik faktorů. Za prvé, klíčovou roli hrály náboženské rozdíly. Baltské kmeny vyznávaly formy pohanství, které považovali cizince, zejména ty, kteří porušili posvátná území, za duchovní kontaminaci. Zabíjení severských vetřelců nebylo pouze vojenským činem, ale rituálním očištěním. Za druhé, geografie regionu vytvářela zvláštní zranitelnost. Na rozdíl od britských ostrovů nebo franských území se baltské komunity nemohly před pobřežními nájezdníky stáhnout do vnitrozemí. Jejich osady, rybolovná území a posvátná místa byla přístupná lodím s malým ponorem. Vikingové upřednostňovali. Tato existenční hrozba vyžadovala extrémní reakci. Za třetí, baltské národy postrádaly centralizované autoritativní struktury, které by mohly vyjednávat výkupné nebo výměnu zajatců. Bez králů nebo šlechticů, kteří by mohli takové transakce koordinovat, se zabíjení zajatců stalo standardní volbou. Výsledkem byla hranice, kde se běžná pravidla boje prostě neuplatňovala. Severské záznamy popisují hrůzu z pronásledování estonskými nebo kyronskými silami. A to nejen ze strachu ze smrti v boji, ale také z jistoty, že zajetí znamenalo popravu, často rituálně významným způsobem, který měl zabránit duši v přechodu do posmrtného života. Pro Vikingy, zvyklé vnímat válčení jako nebezpečnou, ale v konečném důsledku pravidly omezenou činnost, představovaly tyto střety zásadní výzvu jejich světonázoru. Zde byli nepřátelé, kteří nejen odmítali výkupné nebo zotročení, odmítali samotnou myšlenku, že poražený nepřítel si zaslouží žít. Ze všech protivníků, s nimiž se Norové setkali, snad žádný nevyvinul tak systematický přístup k vyhlazení Vikingů jako venské národy jižního pobřeží Baltského moře. Tyto západní slovanské kmeny, především Abodité, Valeti a Rani, obývali území v dnešním severním Německu a Polsku, přímo naproti Skandinávii, přes Baltské moře. První kontakty mezi Vikingy a Vendy v 8. a 9. století probíhaly podle známého vzorce obchodu a příležitostných nájezdů. V 10. století se však vztah vyvinul v něco mnohem smrtelnějšího. Vendy vyvinuli specializované taktiky, které byly navrženy nejen k porážce vikingských nájezdů, ale také k zajištění toho, aby žádný nájezdník nepřežil a nemohl se pokusit o další útoky. Archeologické nálezy z tohoto období odhalují venské osady s propracovanými obrannými systémy. Na rozdíl od vysokých hradeb západoevropských opevnění se venské obranné systémy vyznačovaly skrytými přístupy, falešnými přistávacími místy a místy pro přepady. Cílem nebylo udržet Vikingy venku, ale nalákat je dovnitř a zcela je zničit. Adam z Brém, píšící v 11. století, popsal venskou protiútokovou taktiku v mrazivých detailech. Přicházejí v noci, když Seveřané spí ve svých lodích. Obklíčí je na řece a na břehu a zablokují jim ústup k moři. Poté všechny zabijí, neberou zajatce a nenechají žádnou loď nepohněšenou. Nešlo o pouhé oportunistické násilí. Vendové vyvinuli speciální zbraně pro boj s norskými nájezdníky, včetně charakteristických kopí z hroty, která byla navržena tak, aby pronikla vikingskou zbrojí a zabránila vyjmutí zbraně bez způsobení smrtelné ztráty krve. Vykopávky na venských nalezištích odhalily skrýše těchto zbraní.
což naznačuje jejich hromadnou výrobu, speciálně pro operace proti Vikingům. Nejdramatičtějším příkladem odhodlání Vendů byl rok 1066, kdy zahájili masivní protiútok proti dánskému obchodnímu centru Hedibbe. Na rozdíl od typických nájezdů, zaměřených na plenění venské síly, systematicky zničili celou osadu a zabili nebo vysídlili její obyvatelstvo. Archeologické nálezy z Hedibbe ukazují jasnou vrstvu zničení z tohoto období, s těly ponechanými nepohřbenými, což bylo v severské kultuře hlubokou urážkou. Vendové byli obzvláště efektivní díky své důkladné znalosti vikingských taktik a slabostí. Mnozí z nich obchodovali s severskými obchodníky, nebo dokonce sloužili jako žoldnéři ve skandinávských konfliktech. Chápali psychologický dopad odepření řádného pohřbu a záměrně se zaměřovali na aspekty severské duchovní víry. Zprávy popisují, jak venští válečníci ničili těla mrtvých Vikingů, aby jim zabránili v cestě do Valhaly, což byl pro mnoho severských válečníků osud horší než smrt. Vendové také používali psychologickou válku s devastujícím účinkem. Jako varování vystavovali hlavy zabitých Vikingů na kůlech podél pobřeží. Ještě znepokojivější bylo, že někdy zajali jednoho Vikinga živého z nájezdnické skupiny, aby ho poslali zpět do Skandinávie s mrzačením a varovnou zprávou. Jedinou výjimkou z jejich politiky nezajímat vězně bylo šíření teroru účinněji než úplným masakrem. V 11. století se v severských ságách a kronikách objevila výrazná neochota zapojovat se do bojů na venských územích. Sága Jamsvikinga popisuje, jak i obávaní elitní severanští vikingové z Jamsvikingu, vázaní přísnými kodexy odvahy, považovali venská území za místa, kde je smrt jistá a sláva nejistá. Přístup Vendů představoval něco víc než pouhý vojenský odpor. Jednalo se o systematickou politiku odstrašování prostřednictvím zaručeného vyhlazení. Vzkaz, že žádný Viking, který vstoupí na jejich území, se nikdy nevrátí domů, bez ohledu na hodnost, bohatství nebo ochotu se vzdát. Daleko na severu, v horských oblastech dnešního Skotska, se Norové setkali s další kulturou, která vyvinula politiku bez milosti. Bitva u Dolaru v roce 875 našeho letopočtu představuje jedno z nejúplnějších zničení vikingských sil zaznamenaných v raném středověku. Podle letopisu Oltera a pozdějších skotských kronik se významná severská výprava vedená náčelníkem Thorsteinem Rudým vydala z pobřežních základen do vnitrozemí a pronikla hluboko do území Pictů, poblíž osady Dolar ve středním Skotsku. Narazili na spojené síly Pictů a Skotů vedené Konstantinem, prvním králem Alby. Následovala nejen porážka, ale úplné zničení. Kroniky zaznamenávají, že celé norské vojsko bylo zničeno, s důrazem na skutečnost, že nebyli zajati žádní vězni, přestože byla příležitost zajmout Vikingy s vysokým postavením, za které by bylo možné získat značné výkupné. Archeologické nálezy tyto záznamy potvrzují. Vykopávky poblíž Doláru odhalily hromadné hroby, obsahující ostatky identifikované jako severské, podle jejich pohřebních darů a fyzických charakteristik. Analýza kosterních ostatků odhalila popravčí rány odlišné od bojových zranění, přesné údery do zadní části hlavy nebo krku, které odpovídají spíše zabitým zajatcům než mužům, kteří padli v boji. Co vedlo k tomuto úplnému odmítnutí běžných postupů při zacházení se zajatci? Skotské zdroje poskytují několik vysvětlení. Za prvé, ústřední roli hrála klanová pomsta. Norové opakovaně napadali skotská území v desetiletích před bitvou u Dolar. Kroniky popisují, jak mnoho Konstantínových válečníků přišlo o členy rodiny při vikingských nájezdech a považovalo bitvu spíše za příležitost k vyrovnání krvavého dluhu, než za vojenskou výhodu. Za druhé, konflikt zesílili náboženské faktory. V této době byli Skotové pevně zakotveni v křesťanství.
zatímco mnoho Norů stále následovalo své tradiční bohy. Současné záznamy popisují bitvu částečně z náboženského hlediska, přičemž jeden kronikář ji popisuje jako boží pomstu na pohanech, kteří znesvětili jeho svatá místa. Za třetí, a možná nejvýznamnější, skotské vedení učinilo strategické rozhodnutí, že pokud se Vikingové vrátí domů, povzbudí to pouze budoucí nájezdy. Tím, že zajistili, aby žádný přeživší nemohl podat zprávu o bohatství ve vnitrozemí nebo o obranyschopných trasách, doufali, že Skotsko bude vypadat jako místo, kde se vikingské výpravy beze stopy ztratily. Psychologický dopad bitvy u Dolaru se odrazil v celé severské společnosti. Ságové záznamy napsané o staletí později stále odkazovaly na skotskou vysočinu jako na místo, kam muži odcházejí, ale nevracejí se. Severská aktivita ve Skotsku se následně soustředila na pobřežní oblasti a ostrovy, přičemž po bitvě u Dolaru bylo zaznamenáno jen několik pokusů proniknout do vnitrozemí. Skotský případ je obzvláště zajímavý tím, jak kombinoval emocionální motivace, pomstu a chladný strategický kalkul, odstrašování. Rozhodnutí zabít místo výkupu vězňů s vysokým postavením představovalo v krátkodobém horizontu významnou ekonomickou oběť, ale bylo učiněno s ohledem na dlouhodobou bezpečnost. Pro Vikingy, zvyklé vnímat i zapřisáhlé nepřátele jako potenciální zdroj výkupného nebo tributu, představovalo setkání s protivníkem, který takové transakce kategoricky odmítal, zásadní výzvu pro jejich operační model. Skotsko se tak z cíle pro vykořisťování proměnilo v zónu existenčního nebezpečí, kde běžná pravidla boje prostě neplatila. Myslíte si, že to byla strategie nebo čistá pomsta? Hranice mezi promyšlenou politikou a emocionální reakcí byla v těchto střetech často nejasná. Jasné je, že přístup žádní zajatci se řídil odlišnými vzory v různých kulturách, což naznačuje, že za ním stála racionální úvaha, nikoli pouhá touha po krvi. Na nejzákladnější úrovni tito nepřátelé neviděli vikingské nájezdníky jako potenciální zdroj výkupného nebo pracovní síly, ale jako existenční hrozbu, kterou bylo třeba zcela eliminovat. Náboženské přesvědčení hrálo pro baltské kmeny klíčovou roli. Norové přinesli duchovní kontaminaci, kterou bylo možné očistit pouze úplným zničením. Pro křesťanské anglosasy v Moldenu byli pohani Vikingové urážkou samotného boha. Generace nájezdů proměnily jednotlivé severské válečníky v živé symboly kolektivního traumatu, zejména ve Skotsku, kde klanová pomsta vedla k zabíjení na potkání. Důležitá byla také mentalita a strategie. Mnohé z těchto společností neměly lodě, aby mohli přímo zaútočit na Skandinávii, a tak se spoléhali na odstrašování a činili nájezdy tak nákladnými, že Norové pluli jinam. Geografie to ještě umocňovala. Pobřežní komunity v Pobaltí se nemohly stáhnout do vnitrozemí, a tak si museli vybudovat strašlivou pověst, aby přežili bez centralizované vlády. Vyjednávat o výměně zajatců, brát zajatce, často dávalo méně smysl, než trvale odstranit hrozbu. Snad nejvýznamnější bylo, že tyto kultury si uvědomily něco, co Vikingové zpočátku přehlédli: sílu reputace v asymetrickém konfliktu. Tím, že zajistili, že se žádný nájezdník nevrátil domů, vytvořili kolem svých území auru tajemství a strachu. Severské ságy obsahují četné odkazy na země, kam se nikdo nevrací, nebo kde smrt čeká na všechny, kteří se tam odváží. Přesně takovou reputaci se tito nepřátelé snažili vybudovat. Účinnost těchto přístupů byla různá. V některých případech, jako například ve skotské Vysočině, se po Dolaru aktivita Vikingů znatelně snížila. V jiných případech, jako například v Estonsku, Vikingové nakonec přizpůsobili svou taktiku a pokračovali v boji, i když s větší opatrností. Co zůstalo neměnné, byl psychologický dopad.
I o generace později popisují severské záznamy tyto nemilosrdné nepřátele s úctou smíšenou s nadpřirozeným strachem, čímž je povyšují nad běžné protivníky na něco, co se blíží mýtickému statusu. Pro národy, které čelily vikingské hrozbě, ale neměly prostředky, aby se přímo vyrovnali severské vojenské moci, představovala politika nebrát zajatce racionální reakci na existenční hrozbu. Tím, že odmítli ekonomickou logiku, která poháněla expanzi vikingů a nahradili ji zaručeným zničením, změnili kalkulaci rizika, na které byla založena nájezdová činnost vikingů. Když se tedy kouř rozplynul a mrtví zůstali nepohřbeni, v myslích přeživších zůstala jedna otázka. Jak reaguje lid založený na strachu na nepřátele, kteří se ničeho nebojí? Pro vikingy, proslulé po celé Evropě svou brutalitou, setkání s nepřáteli, kteří překonali i jejich krutost, znamenalo zkoušku, která prověřila jak jejich pragmatismus, tak jejich hrdost. První reakcí vikingů byla často šokovaná nedůvěra. Ságy popisují válečníky, kteří nedokázali pochopit nepřátele, kteří odmítali výkupné nebo zotročovali zajatce. Sága o Agelovi obsahuje výmluvný moment, kdy severské nájezdníky obklíčené koronijskými silami nabídli značné bohatství za bezpečný průchod, ale setkali se pouze s tichem, smíchem a pak šípy. Sága popisuje Agelovo zmatení. Nikdy předtím se nesetkal s muži, kteří si cení krve více než zlata. Šok ve vikingském světě málo kdy trval dlouho. Když se setkali s nepřáteli, kteří nebrali zajatce, Norové reagovali 3 brutálními způsoby. Nejprve eskalací stejného druhu. Pokud milosrdenství nepřicházelo v úvahu, postarali se o to, aby na programu byl teror. V baltské oblasti Norové pálili, vyvraždili celé vesnice a nechali naživu pouze jednoho přeživšího, který pak odnesl hrůzu domů a obrátil tak taktiku Vendů proti nim. Král Jamsvi ze ságy zaznamenává jednu takovou kampaň po zničení Hedabe, kde vikingové z Jams nezanechali ani jednu střechu na svém místě, ani jedinou duši bez strachu. Druhá taktická adaptace ve Skotsku. Po Dolaru přišly vikingské nájezdy ve větším měřítku. Síly útočily rychleji a pronikaly méně do vnitrozemí. V estonských vodách se flotily pohybovaly jako vlci. Několik lodí lovilo společně a bylo připraveno se rozptýlit při prvním náznaku pasti. Dokonce i jejich lodě se vyvinuly. Lehčí, rychlejší trupy postavené pro rychlost nad náklad. Pancéřování zesílené v krku, aby odolalo venským úderům na hlavu. Tyto změny svědčily o nepřátelích, které nebylo možné podceňovat. Za třetí, diplomacie. Když se boj s některými nepřáteli ukázal jako příliš nákladný, vikingové mohli být stejně prohnaní jako divocí. Dánští králové uzavírali sňatkové aliance s venskými vůdci a vyměňovali nájezdy za vzájemné obranné smlouvy. Tyto volby často vedla ziskuchtivost, nikoli hrdost. Pokud bylo pobřeží příliš nebezpečné, Norové pluli někam, kde to bylo klidnější. Ale když to vyžadovala čest, vrátili se, i když dobře věděli, že je to může stát všechno. Tato flexibilita však měla své meze. Norský kulturní důraz na čest a reputaci někdy vedl k pokračujícímu boji s nebezpečnými nepřáteli, i když pragmatické úvahy naznačovaly stažení. Ságy obsahují četné zprávy o vikingech, kteří se mstili nepřátelům bez milosti, často s katastrofálními výsledky. Napětí mezi praktickým hodnocením rizik a kulturními imperativy cti vytvořilo komplexní rozhodovací matici pro severské vůdce, kteří čelili těmto výjimečným protivníkům. Nejostřejší zbraní vikingů však byly příběhy. Z těchto nepřátel udělali hrdiny sák a tak proměnili hrůzu v legendu. Vendy, Kironové a některé skotské klany se staly téměř nadpřirozenými v příbězích o místech, odkud se nikdo nevrátil. Nebylo to jen zábava, bylo to přežití. Výcvik, paměť a varování v jednom. Porážka, když byla zvěčněna, se stala poučením pro další generaci, nejen ztrátou.
Setkání Seveřanů s nepřáteli, kteří odmítali brát zajatce, odhalují univerzální aspekty lidského konfliktu, které přesahují jejich konkrétní historický kontext. Tyto konfrontace představovaly momenty, kdy se tenká vrstva civilizované války s jejími pravidly, očekáváními a obchodní logikou odloupla a odhalila něco primitivnějšího. V průběhu historie se většina dlouhodobých konfliktů nakonec vyvine. Implicitní nebo explicitní pravidla. Výkupné, výměna zajatců a rozlišení mezi bojovníky a nebojovníky vycházejí nejen z morálních úvah, ale také z praktické nutnosti. Tato pravidla činí válčení přežitelným, předvídatelným a v konečném důsledku omezují jeho destruktivní potenciál. Když se tato pravidla zhroutí, jako tomu bylo při střetech Vikingů s Vance, Estonci a dalšími, výsledkem není jen větší fyzické násilí, ale také hluboké psychologické trauma. Jistota smrti v případě porážky mění kalkul odvahy, zoufalství a kapitulace způsobem, který se odráží v celé společnosti. Archeologické nálezy vyprávějí tento příběh v ponurých detailech. Masové hroby z těchto bezohledných střetů svědčí o poslední obraně, při které se severští válečníci doslova opírali o zdi nebo otvory v lodích. Vzory poškození zbraní naznačují zuřivé boje, přesahující běžnou intenzitu boje. Tyto fyzické pozůstatky svědčí o psychologické realitě čelení nepřátelům, kteří nenabízeli žádnou cestu k přežití kromě vítězství. Snad nejvýrazněji to dokládají vykopávky na několika místech, které odhalily severské amulety a náboženské předměty, které byly zřejmě ukryty, spíše než aby byly nošeny v těchto posledních bitvách. Jsou to důkazy o tom, že válečníci se snažili zajistit si řádný duchovní přechod. I když si uvědomovali, že jejich těla budou pravděpodobně znesvěcena. Tyto malé, intimní artefakty vypovídají o lidské zkušenosti čelit zničení, nejen fyzickému, ale i duchovnímu. Tyto střety odhalují tenkou masku pravidel války. Většina konfliktů se v průběhu času stupňuje. Hranice, výkupné, výměna zajatců, milost poraženým. Díky nim je válka předvídatelná a přežitelná. Ale když se tato pravidla zhroutí, jako v případě Vikingů, kteří neznali slitování, zbývá jen holé přežití a zničení. Hromadné hroby o tom mlčky vypovídají. Poslední boje se odehrály u stěn lodí, zranění z poprav, úderů, amulety pohřbené narychlo, aby chránili duši, když bylo pohřbení odepřeno. Saragas přidávají hlasy. Hrůza, vzdor a ponurý respekt k nepřátelům, kteří odmítali samotnou myšlenku milosrdenství. Byly to okamžiky, kdy se odvaha a strach staly jedním a tím samým. A kdy vítězství znamenalo přežít. Aby bylo vůbec možné vyprávět příběh. Vítr se proháněl bojištěm a nesl s sebou jen ticho. Žádné prosby o milost, žádní zranění, o které by bylo třeba se postarat. Vítězové odešli a zanechali po sobě jen vzkaz napsaný krví. S některými nepřáteli nelze vyjednávat, nelze je ušetřit, nelze přežít. V dalekých sálech za mořem budou severské rodiny čekat na plachty, které se nikdy neobjeví. U ohně začnou příběhy o březích, kde válečníci mizí beze stopy, kde se neplatí výkupné, kde neexistují zákony války. Postupem času se z nich stanou varování, pak legendy a nakonec mýty o nepřátelích, kteří ve své neúprosné nenávisti dosáhli jakési temné nesmrtelnosti. Nejstrašidelnější pozůstatek těchto střetů se objevil na estonském pobřeží v 70. letech 20. století. Jediný vikingský štít, napůl zahrabaný v písku daleko od jakéhokoliv bojiště. Archeologové se domnívají, že byl vyplaven na břeh poté, co byla jeho loď zničena na moři. Žádná těla, žádné zbraně, žádné stopy po mužích, kteří jej nesli. Jen tento němý svědek bitvy, ve které nebylo uděleno žádné slitování a kde jedinou stopou byla samotná absence. Pokud chcete více zapomenutých příběhů z doby Vikingů, bitev, legend a pravd, jediného šepotu sák, nezapomeňte se přihlásit k odběru a zazvonit na zvonek.
tak budete u toho, až se vydáme na další příběh.